Nazdar, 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 čaves, čaves, vítejte u dalšího dílu z našeho WoWka, z našeho World of Warcraft. Dlouho jsem tady nebyl, dneska jsem to počítal, nebyl jsem tady u WoWka přes měsíc a půl, měl jsem fakt docela dlouhou pauzu, která se, doufám, už nebude opakovat. Bylo to opravdu hodně výjimečný, protože, jak jsem říkal v mých jiných sériích v CSku, který jsem natáčel vlastně místo WoWka, no ne jako místo WoWka, ale další sérii jsem říkal, že vlastně mám hodně moc práce, měl jsem strašně práce, jak v práci, tak v soukromí, ten čas vůbec nebyl, takže fakt se ještě jednou tady naposledy všem omlouvám, všem fanouškům WoWka, který čekali na další díl, přes ten měsíc a půl, fakt to trvalo strašně dlouho, takže i pro mě už to bylo hrozně moc dlouhý, takže jsem rád, že konečně dneska 21. března jsme tady zpátky ve WoWku a můžeme opět rozjet zase bomby, jaký jsme jeli předtím. Takže od dnešního dne můžete opět očekávat další porci WoWka minimálně jednou, dvakrát týdně. Takže jsem zpět, jsem tady a mám radost i sám z toho, že už konečně můžu se natočit WoWko. Chybilo mi to jako blázen, fakt jsem úplně už těšil se na ten den, kdy konečně opět obnovím subscription a budu opět řádit tady na vlnách Azerotu. A kde se nacházíme teď? Kde se nacházíme? No, jako všichni, co WoWko určitě někdy hráli, hlavně teda tady z Krátor Lich King, tak určitě poznali tady ten objekt, tady ten obrovský palác, co to je. Samozřejmě není to nic jiného než Ulduar, než legendární Ulduar, který vlastně vyšel v pořadí jako druhý raid v datadisku Wrath of the Lich King a my se do něj dneska podíváme, nahlídneme do něj. Je to fakt obrovský, rozsáhlý raid, který se jen tak ve WoWku nevidí. Je to obrovská, obrovská věc a de facto Blizzard měl tady v tomhle tom raidu plány, že vyzkouší trošku jiný systém raidování, že budete používat různá vozidla, různé tanky, různé motorky a tak dále a budete v tom raidu vlastně využívat tady těhle prostředků k tomu, abyste dosáhli svého cíle a zabili nějaké bose, že to není klasika, jak znáte, že běháte vlastně jenom s postavama prostě v raidu, ale tady Blizzard vyzkoušel udělat takovej novej systém, že vlastně jezdíte v různých dopravních prostředcích a tak dále. A to si všechno ukážeme, už tady nebudu moc kecat, už bychom se tam mohli podívat. Já teda tady nastavím ještě samozřejmě raid difficulty bych dal na 25 player, normál nebo heroic se tady ještě neřeší, protože v dobách vlastně, kdy tady ten raid vyšel, což bylo v roce 2008, mám takovej dojem, jak jsem říkal, vyšlo to hned po Naxxramasu, takže je to druhý raid v pořadí v tom datadisku, takže v těchto dobách se ještě nevyužívaly instance na normální nebo heroický mod, mělo to jenom dvě základní rozdělení, 10 hráčů a 25 hráčů a byly tam takzvané hard mody, to znamená, že jste si mohli u určitých bossů zapnout takzvaný hard mod a mít to prostě jakoby samozřejmě těžší ten souboj s ním, ale ještě jakoby prostě heroic mody tady ještě nebyly, to se přidalo až postupem času myslím, že s raidem v Ice Crownu, myslím, poprvé, že byli nějaký heroik nebo normál, mám takový dojem. Tady každopádně ještě ne. Tady máme buď to jenom tu 25, anebo tu 10 a můžeme si eventuálně zapnout ten hard mod. Já uvidím, jak to teda budu dávat. Byl jsem tady jednou, teďko jako nově, s levelem 100, projít si to na zkoušku, abych věděl, jak se to jakoby tady, abych si trošku oživil, abych si trošku oživil ten Ulduar, protože naposledy jsem tady byl v dobách, kdy to bylo aktuální ten raid, to znamená před nějakýma 6-7 lety, takže člověk něco pozapomněl, tak jsem si to byl trošku oživit, lehce proběhnout, abych věděl, ale samozřejmě ne teď, to už taky bylo třeba před měsícem, nebo tenkrát ještě před dvěma měsícema zpátky, takže teď právě dneska jsem zaplatil to WoWko znova a nehrál jsem to vůbec, jediný co jsem udělal, když jsem si prodal tady věci, protože vlastně v minulém díle WoWka jsme byli v Naxxramasu a já jsem zjistil, že vlastně od té doby jsem vůbec nic v tom WoWku neudělal, takže jsem měl tady plný bágly prostě věcí, tak jsem vlastně zaplatil to WoWko, lognul se do hry, prodal
prodal prostě v Pandárii nějaký vendorovi, kde mám Hearthstone, prodal nějaký itemy a de facto vrhnul se rovnou sem k Ulduaru. Takže vůbec jsem to WoWko nehrál od té doby, opravdu naposledy jsem hrál WoWko, když jsem natáčel na Xramas, takže vůbec nemám asi teďkon, ne že nemám, ale nemám vůbec nějak natrénováno, takže fakt hned, jak jsem zaplatil WoWko, vrhnul jsem se na natáčení, takže jsem tady a já bych to už nezdržoval, tady teda si dám samozřejmě poisony, ne tyhle ty, dám si, jo, dám si leeching poison a dám si instant poison samozřejmě. Koukám, že mám vyšší latenci, je to z toho důvodu, že vyšel samozřejmě patch 6.1 do WoWka, který přidává docela razantní věci. Jak je to, jak třeba nové Blood Elf skiny, kdo si všimne, tak Blood Elfka vypadá o něco lépe, přidali jí novej skin, takže konečně i na nás Blood Elfy bylo myšleno a přidali nám hezký novej skin, mimo jiné i různé jiné věci do té hry, prostě různé kravinky navíc, různé mise prostě do Garrisonu a tak dále. Pardon. Trošku jsem se musel odkašlat a to si všechno ukážeme až teda v dalších dílech, možná už v příštím díle nebo až v tom přes příštím, ale teďko jako po té dlouhé pauze se vrhneme rovnou do toho Ulduvaru a na ty změny v tom patchi 6.1 se podíváme až v některém z dalších dílů. Tak, tady je potřeba, tady vlastně máte, vidíte ty obléhací stroje, tady jsou tady takové první vlastně nádvoří v tom WoWku, kde jakoby se naši spojenci připravují vlastně na útok do toho Ulduaru. Tady můžeme takhle vidět takovouhle bariéru, která tady teď obklopuje ten úvodní prostor a my musíme tady přes tohohle pána zapnout celý ten event, aktivovat takzvané defense systémy, takže nějaké systémy obrany a tady už vidíme, že se nám spustil ten event, náš tady kamarád už běží aktivovat tady, deaktivovat tu bránu tady k těm mágům a oni vlastně udělají to, že shodějí tady tu bariéru, my nasedneme do jednoho z tady těch tanků nebo různých těch obléhacích strojů, jsou tady vlastně tři druhy, tady ten obrovský silný takovejhle tank, těžkotonážní, pak je tady takovýhle malý obléhací stroj, střední vlastně velikosti, který je rychlejší a obratnější než ten velký těžký tank a pak jsou tady takovéhle motorky, které jsou logicky nejrychlejším způsobem, jak se někam dostat, ale jelikož jsme tady sami, tak nám nezbývá nic jiného, než nastoupit do tady toho demolisheru, což je vlastně takový ten něco, ten středně silný tank, který nám pomůže potom v souboji s prvním bossem, kterého posléze tady hnedkon uvidíme už, ale počkáme teda, až nám tady už ty týpci schodějí tu bariéru. To by mělo být za chvíli. Já teda už nastoupím do toho tanku. Samozřejmě, když tady bylo 25 hráčů, že jo, tak si někdo si vzal mod. A už to koukám, odpálili. Takže už máme volný průchod dál. Do Ulduaru, do útrop toho chrámu. Vlastně jsme tady, začínáme, že jo, v tom expedičním našem kempu, kde máme tady ty přístroje a ten celkový náš základní tábor. A my se musíme dostat tady vlastně tím venkem, což je vlastně takové jako přednádvoří toho Ulduaru. Samotný Ulduar vlastně je až dál, až za prvním bosem, nebo za prvními pár bosy, který tady jsou. Tohle je jen takové jako přednádvoří, taková první část tohohle raidu. A tady musíme zničit nějaké budovy a jednoho prvního hlavního bose, což je takovej tank, jmenuje se Flame Leviathan a je to vlastně první boss, který tady hlídá takovéhle to přednádvoří toho Ulduaru. Tak, já už bych se tam normálně radši už vrhnul, už bych moc to nezdržoval, jelikož samozřejmě, jak jsem říkal, jsme tady na levelu 100, takže nás logicky nemůže nic ohrozit. Je to prostě opět jenom o tom nějak tady pomlátit ten trash, moc se s tím netrápit, protože opravdu nás tady nemůže nic zaskočit ani zabít. Tenhle ten raid je samozřejmě pro level 80, takže opět
tady prostě nám žádné nebezpečí z hlediska bossů ani treše nehrozí, je to jenom o tom, jako jsme byli v minulých raidech, prostě projít si to, podívat se co a jak a vysvětlit si, jak třeba tenkrát to tady chodilo v tom raidu, jak se raidovalo, jak to fungovalo a tak dále. No a jelikož Ulduar se skládá z mnoha částí a je to opravdu rozsáhlý a obrovský raid, tak bych to viděl, že ten raid bude zhruba tak na dva díly, protože všechno se nám do jednoho dílu nevejde ani omylem, takže musíme to rozdělit na dva nebo možná až tři díly, ještě uvidíme, jak to všechno půjde. Takže v téhle první části samozřejmě se dostaneme dovnitř do toho Ulduaru, uvidíme, kolik nám zbyde času a podle toho budeme pokračovat, nebo to necháme až na další díl. Tak já tady se trošku zbavím tady těch pitomců, mě docela štve, jak tady otravujou. A jak jsem říkal na začátku ohledně těch hard modů, že máte tady ty hard mody, tak u toho prvního bose, který vlastně nás čeká tady vepředu, tady už kousek bude, tak u toho je takzvaný hard mod takovej, že... Moment, já tady musím se postarat o ty šéfiky, docela by tady brání ve výhledu, takže nějakým způsobem bych se jich mohl takhle zbavit. Tak, tady jsou kolem nás čtyři věže. Tady ta, jedna takováhle zelená, pak je tady modrá, takhle vzadu, pak je tady červená, tady ta. A pak je tady, myslím, že ještě jedna vzadu bílá, nebo jakou má barvu, si nejsem jistý. Myslím, že bílá, ta je tam vzadu. A ten hard mod spočívá v tom, že když ty věže necháte bejt a nebudete je likvidovat nějakým způsobem, tak ten Flame Leviathan dostane od každé té věže nějaký bonus. Buď to do velikosti zdraví, nebo do damage a tak dále. Takže vlastně ten hard mod spočívá v tom, že čím víc těch věží necháte jakoby bait a nebudete je ničit, tak tím ten Leviathan bude těžší. Takže já jsem tady jednou byl tenkrát právě, jak jsem říkal, tu zkoušku a zkoušel jsem ho dát normálně na ten nejtěžší hard mod. To znamená, že jsem nechal všechny ty čtyři věže naživu. Nebo naživu, nezničil jsem je. A dal mi na prdel. Docela mě rozsekal, takže to udělám tak, pro jistotu, aby nás nezabil znova. Protože fakt je to možný, jelikož minule se mi to stalo. Tak jednu věž zničíme, dáme si to s třema věžema, to nás už jako nevytrhne, jestli budeme mít jednu nebo čtyři nebo tři hotový, takže jednu věž zničíme, aspoň pro ukázku, abyste viděli, jak to třeba vypadalo, kdo třeba ten Ulduar vůbec nezná, nebo tady nikdy nebyl, tak aspoň mu ukážu, jak ty věžky vypadají zblízka a vlastně jak vypadá to jejich ničení. Takže jednu si pro ukázku zničíme, ostatní tři necháme naživu, nebo naživu, věže nejsou naživu, že jo, věže jsou stavby, takže ne naživu, ale necháme jí stát a necháme ty tři ostatní stát a jednu teda zlikvidujeme. Já tady se zbavím toho pavouka, ten největší parchant, ten docela tenkrát nakládal si pamatuju, ten se musel likvidovat jako první, protože fakt dával strašně moc zabrat. No a tady už vidíme tu věž, to je takováhle prostě budova, která vyzařuje takovouhle záři nad sebe. Tady, jak jsem říkal, je ta červená, jo, tamhle vzadu je ta zelená, vedle je ta modrá, tady takhle, a tady je, jo, žlutá, tamhle vykukuje ta její záře nahoře, tady je čtvrtá, teda žlutá. Takže my zničíme tady tu jednu. Tady vpravo dole můžete vidět její zdraví, jak ubývá nebo neubývá. A zničíme tady tu červenou, tím pádem on bude, ten Leviathan, ten první boss, ten tank bude oslabený o jeden ten efekt té věže, tím pádem bude o něco slabší, což nám ulehčí ten souboj s ním. I když samozřejmě tady na levelu 100 by to šlo nějakým způsobem normálně dát i na ten nejtěžší hard mod s těma čtyřma věžema, ale pro nás je zbytečný, jak jsem říkal, máme tady to na ukázku, ne na achievement už mám, takže to nepotřebuju už dělat a my si ukážeme teda takhle demonstrativně, jak se zbavíme jedné té věže, má takovou krásnou animaci, postupně jak ztrácí zdraví, tak se takhle krásně rozpadá pomalu, koukám, že nějak i vzdoruje, střílí po nás nějaké ohnivé koule tady z kanonu, takže má nějakou jakoby vlastní obranu a za chvilku už by měla být zničená. Teď, přesně tak. Tak, věž je zničená, vidíte, že zhasla, svítí bíle, je rozbitá, takže tím pádem jedna věž je hotová. A my se teda vydáme vstříc tomu prvnímu bosíkovi,
tady ty trešáky nechám bej, teď klidně za mnou běžej, oni mi skoro nic neudělají, takže pak je tam domlátím najednou, až přejdu k tomu bossovi, tak nechám takhle, ať za mnou jdou kluci, hezky pěkně. Jo, tady ty věže se ještě musely taky ničit, tyhle z ty malinký sloupy, jak tady vidíte, to se muselo tenkrát taky likvidovat, protože to, jak vidíte tady, v tom je spawner, který nějakým způsobem spawnuje tyhle z ty malý parchanty, a to se muselo všechno zlikvidovat, protože by vám tady pořád a do kolečka furt se objevovali nový a nový, takže to se muselo taky ničit, takhle to vypadá, takhle se to zlikviduje, takhle ta věž spadne a tím pádem ten spawner se zničí a ty parchanti už to nebudou vybíhat. Takže abych to zrekapituloval, tady je takový obrovský nádvoří, vlastně první před tím samotným vstupem do toho chrámu Ulduar, a máme tady čtyři tyhle ty věže plus takovéhle menší věžky, které spavnují tady ty malé jednotky, a to se muselo všechno prostě zlikvidovat, aby vás ten trash samozřejmě nechal na pokoji a nechal vás bejt. Tak, a tady už vidíme takové malé náměstíčko, kde s takovouhle bránou vzadu, kde vlastně vyjede ten první boss, až tady zabijeme ten trash, tak vyjede ten první boss, ten Flame Leviathan, a my se mu tady postavíme pěkně čelem. Já už mám ani trošku takovou taktiku, mám tady toho Demolishera, který umí jakoby střílet takhle na dálku, tady ty ohnivý katapulty, ty ohnivý koule, takže já už vím jak na něj, jak ho zničit sám úplně v pohodě. Doufám, že se mi to povede, jak jsem říkal, to WoWko jsem nehrál měsíc a půl, že nemám takový ten trénink každoobčas denní, že to člověk hraje často, takže to já jsem teďko měl velkou pauzu. Takže snad se všechno povede a nedá mi ten parchant na prdel, no ještě uvidíme. Tak, já takhle teda tady zničím veškerý ten trash, co tady takhle stojí na tom nádvoří. Zlikviduje a uvidíme vlastně, až tady zabijem ty dva golemy tady vzadu, jak nám vyjede ten první boss, ten Flame Leviathan, ten ohnivej obrovský tank, který bude muset samozřejmě zničit, abychom se dostali dál do útrop tady toho Ulduaru. Jo, tady ještě můžeme takhle vidět takovýhle indikátory, které tady jsou. To jsou ty indikátory těch věžek, které jsou aktivní a které ne. Tady vidíme žlutou, jo, ta je tamhle zatím za tou zdí. Tady je ta modrá a zelená, které jsou tam vzadu. A tady vidíme jednu, která svítí, jako, která je vyplá, která nesvítí. A to znamená, že jsme jednu zničili, tím pádem jdeme na Flame Leviathana se třema aktivníma věžema, tím pádem to bude skoro nejtěžší, jak to může být, protože když to dáte samozřejmě bez těch věží, tak nějakým způsobem to je úplně primitivní, to už tenkrát, když se to raidovalo, tak bez těch věží to bylo fakt úplně easy, to se to dala každá lama, takže normální aspoň hráči to hráli minimálně s jednou, dvouma věžema aktivníma. Tak. Tady vidíme, že přes rádio už nám ten Bronzeband, náš spojenec, tady při tom obléhání říká, že jsme narušili ten defenzivní systém Ulduaru, tím pádem tady vidíme už, jak vyjíždí první ten boss Flame Leviathan a chystá se na nás. Já ho takhle budu likvidovat, musím mu ujíždět, protože on, koukám, že vůbec mu neubírám zdraví, to není vůbec dobrý. To se mi vůbec nechce líbit, přátelé. No, takhle prostě mu musím ujíždět, protože on je strašně silný, když samozřejmě do vás najede a je možný, že vás zničí, takže já mu musím nějakým způsobem ujet. Jo, docela mu to ubírá. No, neměl bych... Dobrý, hele, vypadá to, že v pohodě, vidíte, zdraví mu ubírá hrozně rychle, takže úplně v klidu ho zabiju a je mrtvý, jo, takže tohle bylo lehký, nic těžkého nás tady nečekalo, vidíme. Co je hoši, co tady chcete? Vidíme, že to bylo úplně v pohodě, čekal jsem to, že to bude těžší s těma třeba věžema, ale úplně v klidu. A vlastně princip, jelikož tady jsem v tom kombatu nemohl nějakým způsobem to vysvětlit, takže vám to vysvětlím, tady vlastně to bylo, jednalo se o to, že tank v nějakém tom vozidle toho Leviatana takhle postupně tahal jakoby dokola, takhle mu ujížděl dokola vlastně, on za ním furt jezdil a ostatní hráči v těch obléhacích přístrojích nebo v těch motorkách vlastně nějakým způsobem ho tady damageovali a ze strany prostě mu dávali na zadek a on furt takhle jezdil dokola, ten tank ho furt tahal takhle podél tady toho obvodu a
postupně vlastně jste ho zničili. Tady vidíme, že to bylo rychlý, bál jsem se, že to bude těžký, ale bylo to docela hned, takže úplně v pohodě. Prvního bose máme hotovýho, já ho teda vylutuju, uvidíme, co nám z něj padlo. Máme tam nějaký rukavice mailový, jasně nějaký tady prstýnek a nějakou hlavu mailovou, nějaký takovýhle braille, hele, goblinský, skvělý, takže to je docela pěkný na transmog, ale já to asi využívat nebudu, protože je to samozřejmě mail a to já nemůžu nebo nepotřebuju, takže to všechno podám vendorovi a my teda půjdeme dál. No a samozřejmě ještě čím víc těch věží jste měli aktivních, tak tím z něj byl atraktivnější a lepší ten loot, že jo, takže logicky čím ten boss je těžší, že jo, a máte zaplay ten hard mod, tak logicky máte z něj lepší loot, takže tohle bylo docela v pohodě, to šlo docela lehce, no a my vidíme tady na mapě, že tady jsme vlastně projeli krásně, tady jsou ty věžky různě rozmístěný, projeli jsme až sem, kde je ten první boss a dostáváme se sem do první takové podčásti toho Ulduaru, kde nás čekají další tři bossové. To už bude bez různých obléhacích přístrojů, to už si musíme tady poradit sami. A vlastně ty tanky veškerý a ty motorky jste museli nechat pak tady a dál jste s tím už nejeli, protože už to vlastně jakoby svůj účel splnilo, abyste vlastně používali tady ty obléhací přístroje na to, abyste vlastně se dostali sem, prorazili tu bránu, zabili prvního bose a pak ušli normálně po svých pěšky klasicky do útrop toho raidu, jak to znáte z ostatních instancí. Tak, teď jsme tady vidíme první takovejhle odrazový můstek, portál, který vlastně vás, když umřete, tak vás teleportne z toho kempu, z začátku vás teleportne přímo sem, že to nemusíte celý dobíhat jako blázni, takže to je docela hezký ulehčení. A tady vidíme první takovýhle rozcestí, tady nás čeká vlevo jeden boss, tady bude další boss a tady bude třetí boss před náma. Takže já bych to vzal nejdřív doprava, tady k tomu prvnímu bossíkovi, to je tady nahoře, takovýhle krásný dráček, jmenuje se Razor Scale. Je to takovejhle parchant, obrovský železný drak, který tady lítá a vidíme tady nějaké naše spojence z toho expedičního kempu, který mají tady různé harpuny a tím ho sundávají dolů a pak ho tam vlastně domlátíme. Takže my tady řekneme šéfikovi, že jsme ready, že můžeme začít combat a první fáze je taková, že tady vám takhle ze země vylítávají takovýhle vrtáky, vyjíždějí takovéhle vrtáky a z toho vlastně vybíhají trešáci, který jste museli zabíjet a ten drak je takhle nahoře a plive po vás takovýhle krásný modrý oheň, kterým se samozřejmě musíte vyhejbat. A princip tohohle kombatu vlastně spočívá v tom, že vy jste museli vlastně tady pomalu nechávat ty vrtáky vyjíždět, z toho zabíjet ty trpaslíky, ten trash, a po nějaký době, až když jste, jako nevím přesně, jak už to bylo, ty brdě, ale tady vím, že jsou takové dvě krásné harpuny, které potom se nějakým způsobem po nějakém čase asi aktivujou a vy těma harpunama potom sundáte toho draka na zem a na zemi ho dobijete. Tady vidíme, že už nám to píše, že první harpuna je ready, ta je tady, ta se nám aktivovala, takže já bych ji ještě nechal bejt, ještě bych ji nepoužíval, uvidíme, až se nám aktivuje ta druhá, protože vím, že musíte stáhnout minimálně dvouma těma harpunama dolů. Tady už vidíme, že nám se aktivovala druhá, ta harpuna. Já už tomu rozumím, oni to postupně tady vlastně opravujou, ty inženýři, my musíme jakoby je chránit, tady ty inženýry, aby to opravili, ty harpuny, a museli jsme tady zabíjet ten trash, aby nezničil logicky ty naše kamarády, kteří opravují ty harpuny. Tak, já tady ještě zabiju ty šmejdy. A tady je samozřejmě achievement na tom bossovi, který se dá udělat, já ho teda bohužel ještě nemám, protože to se bohužel nedá udělat, když jste sami v tomhle raidu, potřebujete nějaký kamarády. A spočívá v tom, že ten boss, když ho sejmete na zem těma harpunama, tak plive takovej dračí dech a vy jste museli tady sbírat z těch vrtáků, myslím, že 20 nebo 30 snad, určitých druhů těch trpaslíků. Tady jsou tři druhy, jo? Jsou tady takovýhle malý, ty watchři, pak jsou tady větší, ty guardiani,
ty gardiani a pak jsou tady takový ty největší, který tady bohužel teďko zda není, ale vy jste museli nazbírat na sebe, jo, tady ten největší, tady ten třetí druh, takovýhle obrovský hovado. Takže vy jste museli tady ty prostřední, tady ty střední, ty gardiany, jste museli nějakým způsobem natáhnout vlastně na sebe a toho draka sundat na zem pomocí těch harpun a postavit ty gardiany tady před toho draka vlastně a on je musel zabít tím svým dračím dechem, jo. Ale teďko to je hrozně těžký jakoby udělat, jo, protože vy vlastně to máte tak, že ten drak, ty potvory, ty gardiany jakoby nezabije na poprvý, jo, tím dechem. Vy jste je museli trošku načnout, nechat jim třeba tak jako třetinu zdraví a potom nechat je spláchnout tím ohnivým dechem, jo. Ale to je těžký dneska udělat, protože dneska vlastně tady skoro zabijete ty jednotky na jednu ránu. Tak je strašně obtížný jakoby je udržet na sobě, aniž byste je zabili úplně, jo. Takže ten achievement ještě jako nemám hotovej a někdy si ho snad doufám udělám s pomocí nějakého kamaráda. Já vám to ukážu, jo. Takhle tady jsou ty harpuny, já teda použiju jednu. Vidíme, že vystřelila takhle ten řetěz nahoru, trošku toho draka stáhla k zemi. A my ještě musíme použít druhou, aby jsme ho dotáhli úplně na zem, jo. Takže druhá harpuna a vidíme, že on teďkon už ho to stahuje k zemi pomalu. Těma řetězama a my ho na té zemi dobijem. Doufám teda, že to je tak, pamatuju si to správně, asi jo. Doufám teda. Nebo ještě musím použít jednu. Že by takhle všechny čtyři musel použít, já myslím, aha, tak možná jo. Jo, všechny čtyři musím použít. Takhle to stáhne k zemi toho draka a on začne plivat ten dračí dech, tyko je jakoby omráčený, že jo, samozřejmě. Já ho tak rychle dodělám, aby mi nevzít nahoru dost, abych ho stihnul zabít. On je omráčený a my máme čas ho krásně dobít, takže tím pádem vidíme teď, on se chystá a teď plive ten dračí dech, to je ono. Abyste museli tím dechem nechat zabít právě ty guardiany, abyste získali ten achievement, který potřebujete. Tak, já jsem ho teda už zabil. Pohodě, koukám, že nám tady krásně zemřel bez žádných komplikací, takže opět nic těžkýho, jde vlastně o to jenom nazbírat, nechat si opravit čtyři ty harpuny, vystřelit to k němu, sejmout ho na zem ho dobít, jo. Ale ten achievement bohužel teda neudělám, protože fakt to není nic lehkýho, jelikož ty guardiany prostě zabijete na jednu ránu, takže je těžký si jich nějakých 20 nebo kolik jich celkem je, já se na to s vámi podívám. Dám si tady Dungeons. Kde to je? Dungeons and Raids. Dám si Lich King Raid. A kde pak to je? Moment. To bude tady trošku dole. Jo, ha, tak jo, tak ne 20 ani 30, ale 25. Takže tady vidíme, že ten achievement Iron Dwarf Medium Rare. Jo. Defeat 25 Dark Iron Guardians Dwarves with Razor Scale Flame Breath, jo. Takže tady vidíme, že jste prostě museli fakt nashromáždit 25 těch Guardianů a nechat je všechny, prostě načít je na zdraví a nechat je všechny zabít prostě tím dechem, jo. Nic lehkýho, ten achievement fakt je těžký a dneska je o to těžší, že prostě máte level 100, takže rychle prostě umřou. A fakt prostě se to skoro už ani prakticky možná nedá udělat jako dřív. Dřív to prostě bylo lehčí, když jste byli v raidu na levelu 80 tady, tak to nějakým způsobem samozřejmě šlo dát, ale dneska prostě už tady žádná sranda. Takže se obávám, že tady ten hard mod prostě asi už možná ani nedám. Uvidíme, no. Možná někdy se domluvím s kamarádem a zkusíme to udělat ještě jednou, nevím, ale zatím to nebudu zkoušet. Ale to je jedno, necháme to být. Tak, tohle byl teda Razor Scale, který zemřel. A tady máme druhýho bose, Ignis Dufurnace Master, takovýhle parchant, který tady hlídá nějakou obrovskou pec. A my tady takhle samozřejmě zabijeme ten trash, ať nás tady neobtěžuje. Takže hoši, pojďte si pro smrt. Tak, zabijeme tady ten trash. Dobrý, aby nás tady neotravoval,
Tady máme ještě nějaký dva, koukám vzadu, parchanty, tak je sejmem, plus tady ty dva hošíky ohnivý. Hoši, hoši, pojďte, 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 nebojte se, já vás neukousnu. Kdo vás takhle je tady na ženu, použiju Killing Spree, hele, všichni zemřou během vteřiny, hele. Nazdar. Čau. Pozdravujte v pekle, kluci. Tak. A tady vidíme toho Ignise, má krásný skin, mimochodem je to úplně super boss, jo. Ignis, Dufurnace Master, takovýhle originální skin má prostě na takovým kotli. Má takovýhle kotel na břiše a hard mod u tohohle bosse spočíval v tom, že jste se museli nechat po nějakou určitou dobu, protože on vždycky vzal na nějakého náhodného hráče z toho raidu. Dobrý, kamera snad v pohodě, dobrý. Vzal nějakého náhodného hráče z toho raidu a šoupnul se do toho kotle, jo, který ho má tady na břichu. A vy jste museli se tam nechat koupat nějakých snad pár sekund nebo tak, vykoupat se a přežít to. Tím pádem jste museli říkat healerovi, aby vás rychle healoval, abyste nezemřeli v tom kotli. A pokud on vás tam šoupnul, abyste to přežili, pak vás hodil ven živýho, tak jste dostali achievement za tohohle bosse, že vlastně jste splnili. Jako podobně bylo vedle s těma Guardianama u toho Razorscala, tak tady je ten achievement v tomhle, že se musíte nechat vykoupat v tom jeho kotli a přežít to. Ten achievement už mám hotovej, takže to dělat nebudu, normálně ho zabiju, prostě klasicky, nebudu si s ním vůbec párat, opět by měl zemřít bez žádných komplikací. Jo, já si trošku odálím kameru, abyste ho trošku viděli, tohle je maximum, takovýhle hajzlík je to, obrovský ohnivej, pán tady, pán ohně, pán pece, Furnace Master. Jo, takhle různě. Ten combat nebyl s ním vůbec těžký, tady prostě šlo jenom o to nějak jako vyhejbat se těm kravinám, co on hází na zem, těm ohnivým skvrnám, vyhejbat se jeho nějakým útokům samozřejmě, jak se říká, samozřejmě don't stand in the fire a prostě ho normálně damage zabít, takže by neměl být žádný, že tenkrát, už ani tenkrát nebyl žádný problém ho sejmout, byl to jeden z těch lehčích bossů, že jo, tady v tom prvním křídle, takže úplně v klidu. Ten boss nebyl nějak vůbec těžký, takže na něj nemám žádný special vzpomínky, prostě jsme přišli, zabili jsme ho a hotovo, přesně jako teď. Tak. Týpek je mrtvej. Hotovo, jo? Nic těžkýho prostě, takže další boss je za náma. Podívám se, co mi z něj padlo, nějaký leather pásek, jasně, nějaký ten. Dobrý, takže na transmoglifikaci opět nic, všechno podám vendorovi. Možná tady mejska nějaká pěkná, no. Není špatná, tu si asi schovám do banky na transmog. A my se vrhneme opět dál, vrhneme se tady doleva. Jo, takže tady máme toho Flame Leviathana, tady vpravo je ten Razorscale, ten drak, tady vlevo je ten Ignis, Furnace Master a my se vydáme sem do Scrapyardu, což je smetiště, kde sídlí poslední boss tady toho prvního úvodního křídla Ulduaru, toho předvstupu vlastně, té venkovní části Ulduaru, kde vlastně sídlí tady ten parchant. XT-002 Dekonstruktor, je to strašně vtipný boss, protože on je jakoby, to je robot, takovýhle sestavený z různých prostě částí tady na tom smetišti, a mluví jako dítě, mluví prostě jako pětiletý dítě, vsteká se, jo, prostě různě řve a takhle a je to hrozně vtipnej bossík, fakt jsem vždycky měl rád. A byl docela těžký, protože vlastně hard mod na něj spočíval v tom, že on má v sobě takový jakoby železný srdce, který v určitý fázi jakoby mu vypadne, jo, z tého schránky. My se to možná ukážeme v tom kombatu a to srdce, když mu vypadne, tak vy jste ho museli strašně rychle damageovat, protože tím pádem on byl jakoby trošku, ne, jakoby byl takový indisponovaný a v tom srdci byl strašně zranitelný, takže jste ho museli to srdce strašně rychle damageovat, tím pádem jste mu ubírali hrozně moc zdraví v té krátké fázi, kdy se to stalo, kdy mu to srdce vypadlo. A, ale nesmělo se vám stát, že jste to srdce zabili, protože jakmile se to srdce zabili úplně, zničili jste ho totálně, jako mega, tak prostě on enrage nul a byl strašně silný a pak bylo strašně těžký ho jakoby zabít, takže hard mod tady v tom spočíval takovej, že jste právě zabili to srdce úplně, jste ho zničili a zabili jste toho dekonstruktora právě v tom enrage a v té silné fázi.
To bylo docela těžký, si pamatuju, protože fakt, když jste mu to srdce zničili úplně, tak on byl prostě nepředstavitelně silný, byl to fakt těžký a zabíjel vás prostě hrozně moc a tady jsem prostě umíral, tady se umíral jako na běžícím pásu, tady prostě fakt jako ten dával na prdel jako blázen a fakt s ním bylo hodně těžký pořízení a ten hard mod splnit u něj bylo fakt jako, fakt to nebyla žádná sranda. Já teda se na něj vrhnu. Takhle mluví, jo, prostě mluví jak dítě, prostě pětiletý, jo, úplně prostě hrozně, hrozně funny bossík. Já zkusím schválně vám ukázat, jestli on stihne dropnout to srdce. Nebudu do něj dávat full damage, takže uvidíme, uvidíme, uvidíme. Jo, jo, teď. Teď říká, že je unavený, prostě má tu fázi a teď uvidíme, že mu... Jo, vidíte, jak mu vypadlo to srdce takhle z té schránky a on je prostě najednou stoplej, je bez něj a my jeli jsme prostě full damage do toho srdce. Jo, ale nesměli jste ho zabít. Takhle a nechali jste ho třeba být to srdce prostě, jo, a on potom se jako vrátí zpátky do té svojí fáze zase opět a to srdce si vezme, ale my se s tím nebudeme párat. Jo, tak budeme, dobrý, tady vidíme, že... Už si ho vzal zpátky, to srdce. Takhle se vsteká prostě, jo, bouchá do země, tím pádem dává jako plošný damage, že jo, úplně hrozně, hrozně funny boss prostě. Jo, takže jak jsem říkal s tím srdcem, prostě když mu to vypadne z té schránky, tak... jste ho museli zničit, abyste udělali hard mod. A on pak jakoby bez toho srdce enragednul a byl fakt úplně totálně mega, mega, mega silný. Fakt to nebyla žádná sranda. Tak a já teda už se s tím nebudu párat, normálně ho dodělám. No, docela má hodně HPček, docela vydrží. Tak, ale... Nebude to mít krátkýho trvání a... Parchanta samozřejmě zlikvidujem bez žádných větších komplikací, ale já si myslím, že já jsem mu to srdce možná i zničil, hele, protože strašně, strašně vydrží a má strašně moc healthu a že podle mě jsem mu to srdce zlikvidoval, ani jsem se to nevšiml, nejsem si jistý, no to je jedno. Dobrý. Takže se krásně rozpadne, že zabijete prostě a konec a je mrtvej, a je mrtvej. Tak, co nám padlo z něj? Hele, mejska, nějaká pěkná, ukáž. Jo, takováhle opět, takováhle ulduarská nějaká psycho prostě mejska. No není úplně špatná. Nějaký plate, nějaký boty klótový a nějaký tady ramena klótový. Jo, jsou podobný jako T8 pro prísta, takovýhle podobný skin má tier 800 pro prísta, který tady právě padá. No, přátelé, a my jsme teda právě udělali první část toho ulduaru, první tady ten to před náměstí, vlastně to nádvoří před tím samotným vstupem a tady právě za ním, takhle za tímhle s tím dekonstruktorem právě se nachází portál dovnitř, do toho pravýho, do toho hlavního portálu, do toho Ulduaru, vlastně do těch útrop toho chrámu. Tak a my si dáme portál, tady vidíme, že si můžeme také portnout zpátky do toho kempu třeba, jo, jak jsme jakoby na začátku, jo, tady vidíme ten náš kemp, kde jsme vlastně začínali. A tam vzadu, v dálce je ten dekonstruktor. Takže my si dáme zpátky teleport do scrapyardu, jo, abych vám ukázal, takhle, tady jsme teď, za tím dekonstruktorem a my si dáme portál do Antechamber of Ulduar, což je vlastně už ten vnitřek, ta hlavní část Ulduaru jako takovýho. Tak, tady vidíme další takhle část, druhou část toho ulďáku. A máme tady tři bose opět. Tady rovně a doprava se dostaneme do Celestial Planetaria, což je sídlo takového jakoby bonusového bose tohohle raidu, který se jmenuje Algalon the Observer. Je to jakoby takovej, je to posel prostě z vesmíru, jakoby, který tady odpočítává čas a chce zničit celý Azeroth, že nechá vybouchnout prostě planetu, a vy mu v tom musíte zabránit. Jo, a tady vlevo je takovej koncil, takových tří trpaslíků,
který vlastně jste museli zabíjet jako postupně, nějak od nejmenšího po největšího, nebo tak nějak, nebo naopak. A tady vepředu je Kologarn, což je takový obrovský jakoby titán, který takhle tam zahrazuje vstup do další části toho Ulduaru a skládá se vlastně ze tří částí, z hlavního těla, z levý ruky a z pravý ruky. A vy jste museli postupně zabít opět pravou ruku, levou ruku a pak jeho, jo, nakonec. Takže to si všechno ukážeme, to všechno uvidíme. A já bych to viděl tak, že tady teda opět zlikviduju trash, nebudu se s tím vůbec párat, s chlapečkama. Tak. A my se vrhneme na toho Algalona jako první, ať si ukážeme v téhle části hned a do dalších bossů podle mě budem pokračovat až v dalším díle, protože koukám, že natáčím už docela dlouho a chtěl bych to tady nějak rozumně rozdělit právě do ideálně fakt tří částí, abych to jako neproběhl zas tak rychle ten raid, abych to prostě vychutnal a v klidu to prostě prošel, všechno normálně vysvětlil, co a jak, jak to funguje a abychom ten Ulduar si trošku taky užili, takže teď už jsem si po cestě právě spočítal, že bych to teda udělal nakonec na tři části, ten Ulduar, tak. A tady vidíme teda ten vstup, tudy jsme vlezli, vlevo je ten koncil, ten boss, ty tři bosíci v jednom vlastně, tady vepředu je ten Kologarn, který vlastně chrání vstup do další části toho Ulduaru, a tady vpravo se nachází ten náš oblíbenec Algalon the Observer. Tak, já tady zabiju ten trash. To je mimochodem strašně krásný boss, jo. To je fakt úplně, podle mě, all time, prostě nejhezčí boss ve hře. Má strašně zajímavý prostředí, kde se nachází. Se nachází v takovým, jakoby, v takovým vesmíru, jakoby snad, v nějaký takový prostě místnosti, jakoby v černý díře a je s ním má strašně zajímavý efekty, jak bojuje a tak dále. To všechno uvidíme. Tak. Tady další titán, to zabijeme, kámoše. No a tady se dostáváme už podle těch planetek, tady vidíme, že se dostáváme do té pravé části, do toho Celestial Planetária, který vlastně schovává toho našeho Algalona. Tady je takhle krásná takováhle virtuální takovýhle hologram Azerotu. Tady vlastně vidíme, jo, tady je Kalimdor. Tady je Eastern Kingdoms. Prostě takovýhle krásný hologram světa našeho tady vyvovku, našeho Azerotu a různé další planety vlastně, které jsou součástí vesmíru tady tohodle WoW světa. A tady vlevo už jsou dveře, které nás dostanou k samotnému Algalonovi. A tady vlastně dřív byl potřeba klíč, tady vlastně vidíte, že tady je takovýhle portál, takovýhle terminál, který jste museli aktivovat a pak se vám otevřely tady ty dveře a ten klíč k tomu jste museli získat tak, že jste vlastně byli v předchozím raidu, který se jmenuje, ježišmarja, jak se to jmenuje, ten raid. Já už si nespomenu, ale je tam boss, Maligos, takový obrovský modrý drak, který vlastně, když jste ho zabili na hard mod, nebo ne na hard mod, ale na 25, myslím, když jste ho zabili, Tak z něj padnul klíč, jenom jeden, který si vzal pouze jeden člověk z toho raidu. Jo, když to byla desítka, tak vám padnul klíč na desítkovou část tady toho Algalona. Když jste byli v 25, tak vám padnul klíč na 25 tady toho Algalona. A padnul vždycky ten klíč jenom jeden, takže z začátku, když ten datadisk jakoby začínal, tak těch klíčků bylo strašně málo, mělo to pouze pár lidí. Takže když si chodil tady Ulduar, tak Algalon se bohužel skoro většinou nešel, protože nikdo od toho neměl klíč, jo, ještě. Já ten klíč samozřejmě už mám, že jo, protože jsem ho získal už tenkrát v pozdějších fázích Lich Kinga, když jsem chodil už jako na farmu toho Maligose, tak jsem ten klíč jakoby získal a mám ho, takže to můžu otevřít, tady to odemknu, dám si takhle access, vidíme krásnou animaci, jak se nám otvírají ty dveře do toho planetária. Takže se to krásně odemkne, úplně super a my můžeme vstoupit do té nádherné části Ulduaru a podle mě jedné z nejhezčích částí, kde sídlí nějaký boss ve WoWku celkově, protože je to prostě úplně úžasná věc, tady vidíme takovýhle prostě zvláštní takováhle místnost a tady ve prostřed vám
se objeví za chvilku ten Algalon the Observer, který vlastně má v plánu zlikvidovat celý Azeroth, nechat ho vybouchnout a vy vlastně musíte mu v tom zabránit. Je to prostě krásně, to hrozně líbí tady to, je to úplně super, taková zrcadlová podlaha, úplně úžasná. A on... Tady vidíme našeho kamaráda, Brenna Bronzberda, který vlastně nám tady pomůže v tom vyvolání. A tady vidíme samotného Algalona. Jo, on tady vysvětluje, že prostě... Jo, on je neutrální, je žlutej, vysvětluje, že jako ať odstoupíme, ať ho necháme bejt, že je to prostě posel, který má za úkol to tady zlikvidovat a že my nemáme šanci mu v tom zabránit, protože bohužel jsme na něj moc slabí a snaží se nás odradit. Ten boss jakoby funguje jako Roguna, má dva dagery, který má do vás boda, tady můžeme vidět, má tady vlastně takhle na boku tyhle ty dagery, který samozřejmě já mám, když ho zabijete, tak máte šanci, že vám ten dagger padne, mě naštěstí teda padnul a vlastním ho, je to nádherná věc, takovýhle jakoby dagger sestavený prostě z různých jakoby hvězd a takhle vlastně vypadá, takový průhledný jakoby hvězdový dagger, úplně úžasná věc je to. No a on nám říká, ať jako ho necháme bejt, že prostě nemáme šanci, tím pádem, ale my samozřejmě jsme tady o to, aby jsme ho zabili, že jo, takže on je neutrální, je žlutej, my do něj seknem. A má legendární hlášku prostě. Your actions are illogical. Prostě. Vaše jednání je nelogické prostě. Že nechápe vůbec, jako jak si můžeme dovolit ho prostě nějakým způsobem na něj zautočit a zastavit ho. Že prostě nemáme šanci. Teď to je super. Pojďte se na to. Ten efekt, jo, to je prostě úplně šílený. On začal kombat prostě a tak nás to jakoby krásně úplně zoomlo jakoby do toho vesmíru, že teď jsme prostě se dostali do takovýhle fáze, že už jakoby s ním bojujeme a to prostředí se nám změnilo prostě v takovýhle jakoby vesmírný úplně prostředí, to prostě něco úžasného. A on, jak jsem říkal, je to jakoby Roguna, takže on má vlastně jedinou schopnost a to je to, že do nás takhle bodá a mlátí těma dagerama, nic jiného de facto se tady skoro moc neděje. Hází takovýhle fleky na zem opět, kterým se musíme vyhejbat. Takže žádný extra zvláštní kombat to jakoby není. Je to vlastně o tom ho zabít, ale ve svých dobách, když to bylo aktivní tady ten raid, teda aktivní, aktuální, tak ten boss byl neuvěřitelně těžký. To prostě jako málo kdo v tu dobu zabíjel, protože prostě ten boss takým způsobem nakládal a dával vám na zadek, že prostě jste... Umírali prostě, byl to úplnej masakr a fakt tohohle bosse ve svý aktuální podobě zabil v těch dobách málo kdo. Takže fakt to bylo úplně hrozně drsný. A když jste ho zabili na desítce, vám to ukážu, když jste ho zabili na desítce, tak jste dostali titul The Astral Walker, to byl titul za to, když jste ho zabili na desítce. A když jste ho zabili na 25, tak jste dostali titul Starcaller, který mám taky někde. Tady Starcaller, jo? Takže vlastně, Ježíš mě zabil. On mě zabil, ne? Normálně. Ty bláho. On mě normálně zabil, ten Angelon. Tak to čumím. To jsem nečekal. Vám tady vysvětluju tyjo, nějaký kraviny, jako ne kraviny, ale nějaký detaily o tom, jak to vlastně funguje a on mě doma je zabije. Tak to jsem teda přátelé opravdu nečekal, že mě mohl zabít. Takže tím pádem si dáme už pozor. Říkám, jo, ten boss byl tak jakoby raritní a zvláštní, že ta hra vás vlastně odměnila za ten jeho kill titulem, jo, že žádný special prostě hard mode, nic, prostě jenom ho zabít. Odemknout to planetárium, zabít ho a dostaneš titul prostě. Úplně fakt, vole, když jsem viděl tenkrát někoho, kdo běhá po Dalaranu a měl titul Starcaller nebo Astral Worker, tak úplně jsem říkal, tyva, to je on, to je ten borec, který zabil Algalona, víš, to prostě byl úplně pojem, to byl úplně fenomén tady ten boss. Ale já už nebudu kecat, už ho normálně půjdu zabít. On koukám tady docela jako nakládá, ale znovu ten efekt, jo, jsme uvidíme. Wow.
To je prostě úplně šílený, tady ten efekt toho předělu do toho vesmíru, je to úplně šílený, šíleně krásný, prostě úplně, podle mě to je fakt jeden z nejhezčích kombetů a bossů prostě ve WoWku celkově, je to prostě něco úplně úžasného, to je ten boss, prostě Algalon the Observer, pán pánů, prostě velký boss, velký borec. Jo, ale vidíme, že fakt on mě zabil, to jsem jako fakt nečekal, že mě může zabít, ty vole. Takže vidíme, že svýho legendárního jména prostě dostává a podařilo se mu zabít level 100, takže velký respekt opět, velký respekt tady pánovi Algalonovi. Je to prostě pro mě úplně fakt taková jako čest se s ním utkat, protože fakt tenhle boss prostě byl to prostě pojem mezi hráčema. A už jenom to, už jenom ten fakt, že ta hra vás odměnila titulem za jeho zabití, je prostě vysvětlující, jaký význam tady ten boss prostě v té hře má a ve své aktuální podobě prostě měl. Jo, tady spavnoval nějaký opět věci na zem, jo, nějaký fleky, nějaký ady, takže takovýhle věci tady měl, ale de facto to byla taková arena, kde jste ho museli zabít. A vidíme, že jsme ho právě zabili. Právě jsme ho zabili. Koukám, tady mi to dalo nějakou informaci, že Algalon the Observer has been defeated. To jsem ještě neviděl, to je možná něco nového v tom patchi, že vám to vždycky ukáže. Nevím, to jsem ještě neviděl nikdy. A tady vidíme prostě opět rozhovor mezi Bronzebeardem a Algalonem, který vysvětluje další důležité části v příběhu, že se nám prostě podařilo ho zastavit, sám tomu prostě nevěří a vrací se zpátky tam, odkud přišel. Samozřejmě jsme ho nezabili, že jo, jakoby jsme ho jen zastavili a pomohli jsme zachránit Azeroth, že se mu nepovedlo ho zničit a odpálit. A on říká, že se vrací zpátky a bohužel pro něj se nám podařilo ho zastavit. Já to nebudu úplně překládat do slova, to nemá smysl, ale prostě de facto si pamatujte, že prostě jsme ho jakoby nezabili, ale jenom zastavili. Tak jo, hele, tady nám nechal truhlu, takovou krásnou, takovouhle planetární průhlednou truhlu, kterou otevřeme. Uvidíme, co tam je. A koukám, že mi tady padnul, hele, Fragment of Val'anir, což je část, kterou potřebujete na legendárku, která tady padá, kterou sestavujete vlastně tady v tom raidu. Já už si nepamatuju, to byla myslím, že stavka. Jo, koukám, že to byla myslím, že stavka. A vy jste museli tady právě z různých hard modů sbírat tady ty fragmenty legendární a Když jste jich měli 30, tak jste v nějakém questu jste mohli právě sestavit tu legendární zbraň. Já už fakt nevím moc, jak to přesně bylo, říkám, je to fakt 7 nebo 8 let zpátky, takže už nemůžu vám tady k tomu říct nějaký úplně přesné informace. Koho to zajímá, ať se podívá na Google nebo na WoWhead nebo tak něco, nebo na nějaký videa, kde třeba to popisujou. Já tady z hlavy nevím přesně, jak to bylo, ale koukám, že mi ten fragment padnul. Já jsem rogue, takže bohužel to nemůžu využívat, tak si to možná schovám do banky jako takový jako připomínkový předmět a nechám to bejt. Tady vidíme, že nám padnul ten dagger, jak jsem říkal. Já už to teda mám jednou, a tak to nevadí, aspoň mám dva, to se nestratí. A takhle, to je on. Ten dagger, který vlastně má ten Algalon, vypadá úplně stejně a je to prostě opět úplně epic, jo, takovouhle věc, prostě takovýhle originální, unikátní prostě dagger, takovouhle díku prostě, je to prostě úplně nádherná věc, nádherný kus zbraně prostě, kterou jen tak nevidíte, je to úplně úžasná věc. A koukám, tady ještě nějaká mejska nám padla, no, která není moc pěkná, to vypadá jak nějaká nabíračka na met nebo něco takového, nevím, ale ten dagger je prostě úplně šíleně nádherný a je to prostě super a úplně pro Rogunu, jako pro mě je to úplně čest takovýhle dagger prostě nosit, je to úplně skvělý. A ještě nám tady koukám padl nějaký quest item, který když odevzdáme v Dalaranu, tak dostaneme nějaký tady epický, úžasný prstínky od jo, který vlastně
Jakoby, že jsme ho zastavili toho Algalona, máme z něj tady replicode alfa, vlastně, že jsme vzali jakoby důkaz toho, že jsme ho, podařilo se nám ho zastavit a dostaneme za to nějaký úplně super, truper, úžasné věci, které na tu dobu byly prostě úplně nejlepší a perfektní. Tak, no, takže vidíme, že všechno tady jsme splnili, máme teda Algolana hotovýho, je to prostě úplně fakt, jsem z toho úplně vyřízený, je to prostě úplně nádherná věc, tady ten kombat, tady ten boj. A v příštím díle se teda podíváme tady na ten koncil těch tří bosů a tady na toho Kologarna a půjdeme dál vstříc svému osudu. Pak nás čekají ještě dvě vlastně části toho Ulduaru, takže celkově ten Ulduar uděláme do tří dílů, protože opravdu by se nám to nevešlo do jednoho dílu, ani do dvou, a já to nechci nějak urychlit, nechci to nějak uspěchat, chci normálně prostě v klidu ten Ulduar projít pomalu a všechno u všeho se jako je pozastavit, trošku něco k tomu říct a malinko to vysvětlit nebo tak, takže protože tady ten raid je prostě něco úžasného, něco krásného a podle mě je strašná škoda to nějakým způsobem urychlit nebo to proběhnout nějak rychle. No, takže jak jsem říkal, v příštím díle se uvidíme v další části Ulduaru. Já vám poděkuju za sledování, jsem rád, že opět jsem ve WoWku zpátky, že opět můžu hrát. Dneska si dám večer, je sobota, 21.3. je to úplně úžasný den, první jarní den. Já dneska jdu na pivo, až se vrátím z piva, tak si asi dám partičku WoWka, zahraju si nějaký nový raidy, protože se nám zpřístupnili se nám nový křídla LFR, takže můžu se podívat do BlackRock Foundry, kde jsem ještě nebyl, zkouknu všechny nové věci, které nám přidal patch a prostě jsem rád, že jsem tady a že opět natáčím zase WoWko a jsem rád, že jsem zpět. Tak jo, hele, díky za sledování, pokud se vám to líbilo, hoďte mi tam palec nahoru, pokud ne, tak palec dolů. I když ne, to nedělejte. Ideálně nějaký komentář a my se uvidíme v příštím díle v další části Ulduaru. Tak jo, díky a čau.